Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Členství České republiky v Evropské unii začíná být nebezpečné. Jelikož rostoucí rozpor mezi diletantstvím Evropské komise a snadností, z jakou je toto naivní, blouznivé a humanitární hujerství zneužíváno padouchy na obou stranách zákona, roste do astronomických rozměrů. Napřed společně zavezou Evropu miliony pozvaných nelegálních islámských migrantů, o kterých se nesmí říci slovo špatně, ať tady dělají, co dělají. Naposledy to bylo takto u nás se Sověty v 50. letech a před nimi s Němci za druhé světové války. Potom halasně v médiích vyhlásí za populisty, xenofoby, nacisty a fašisty všechny, co tyto migranty v Evropě nechtějí. Pak se v Evropské komisi lekli odporu občanů proti vnuceným kvótám a hlavně blížícímu se termínu voleb a tak nabídnou za v uvozovkách pomoc Turkům obrovské peníze a ani neodporují jejich vydírání o bezvízový styk. Zemi, která je jedním z podpůrců občanské války v Sýrii, prokazatelně podporuje islamisty, kupuje od nich kradenou ropu, kašle na lidská práva a masakruje Kurdy už dlouhá desetiletí, poté, co spáchali v minulosti genocidu na Armény. Takže skutečným výsledkem zavedení bezvízového styku pro Turky do Evropské unie bude, že namísto statisíců nelegálů v kvótách nám vnutí pár milionů legálně přijíždějících džihadistů a davy nepřizpůsobitelných Turků, jak ukazuje příklad z Německa, kde se neasimilovali ani ve třetí generaci. A teď nově šéf Evropské komise Juncker vystoupil s návrhem poskytnout bezvízový styk také Ukrajině. Až na ten islám je to totéž, co Turecko v bledě modrém. Ani Turecko, ani Ukrajina nejsou schopni efektivně zabezpečit své hranice, kde probíhá občanská válka. Nejsou schopni prověřit, zda do Evropské unie pojedou lidé s pravými dokumenty. V obou zemích působí polovojenské či teroristické organizace mimo zákon. Když sečtu a podtrhnu, tak následující je v kostce to, co nás čeká jenom z těchto dvou rozhodnutí o zavedení bezvízového styku kvůli Evropské komisi, která vede Evropskou unii, a české servilní vládě, která všechno odkýve, to znamená vládě ČSSD, Hnutí ANO a KDU ČSL, která s těmito kroky souhlasí. Za prvé čeká nás prudký nárůst muslimů, islamistů, radikálů až teroristů, nekontrolovaně se pohybujících po Evropské unii s platnými doklady. Za druhé nás čeká hromadné vytváření muslimských diaspor po celé Evropské unii, které tak ochotně přijímají a ukrývají nejenom nelegály, ale i hledané džihadisty. Za třetí čeká nás narůstání tlaku muslimských organizací na evropské úřady, které tak snadno ustupují na postupnou islamizaci Evropské unie. A za čtvrté čeká nás export vlastních občanských a kmenových válek islamistů na naše evropské území. Vždycky se totiž lépe válčí v zemi, která ještě není úplně zdecimovaná. K tomu připočítejme manipulativní multikulty masírku našich dětí od nejmenších až po studenty v médiích a ve školách. Tohle je to, co nám v současnosti přináší členství v Evropské unii. A samozřejmě se všechno děje za naše peníze a na úkor podpory a bezpečnosti pro naše vlastní občany. Opravdu si ještě někdo myslí, že být členem Evropské unie po Lisabonské smlouvě je pro Českou republiku požehnáním? Řešením budou příští volby do sněmovny, příští rok v říjnu. A já vás prosím o jasnou veřejnou podporu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie, SPD. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, jelikož zde zaznívají pravdivé informace, které se ostatní lidé nedozví v českých zmanipulovaných, prolhaných a cenzurovaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.